Takže tady už máme další pokračování The Sims 3. A tentokrát se konečně můžeme jít podívat, co se vlastně skrývá za touhletou kouzelnou zelenou šipkou. Jak to rozkoumat. Tak dobře, jdeme se podívat. Zlomená křídla. Tak to fakt netuším, co to bude. Doufám, že mě tam nečeká nic hroznýho a doufám, že se tam nějak zorientuju. To je bomba. Ten vrak je snad starší než já. Mnohem starší. Zajímalo by mě, jak je tady dlouho. A jak dlouho tady asi budu já. Možná se v kokpitu najde něco, podle čeho bych poznala, kde vlastně teď jsem. Nejsem si jistá. Tak to jdeme zkusit, ale nejdřív, kde jsi vůbec? Jo, ty jsi tady. Aha. Dobře, tak já si to na chvilku jakoby takhle stopnu, protože já se bojím, že bys mi někam utekla za tu dobu, co já tady budu prozkoumávat. Cíl je jednoduché určitě. Prohledat vrak kokpitu. Takže to je křídlo tady. Kokosový mlíko než jdeme prohledat. Co si to zrychlíme? Ještě. Konečně aspoň trochu štěstí mapa. Toto je vaše cestovní mapa. S její pomocí můžete cestovat na jakékoliv místo, které jste již objevili. To je super. To nějak nejde to. Podle té mapy existuje ještě jedna cesta, která vede hlouběji do vnitrozemí ostrova. Super, takže já jsem se vykoukla toto tady. Zajímavé. Dobře, co teď? Teď to po mně chce co? Pane cíli. Pokračování v průzkumu. Cesta do džungle byla mnohem úspěšnější, než se dalo čekat. Budu pokračovat v průzkumu. Třeba je ještě něco užitečnějšího. Klikněte na vchod do ní a zvolte prozkoumat. Ještě bude přinesena další místa. Dobře, tak najdeme další šipku. Nebo bych to mohla zkusit podle té mapy, že? Když už jsem ji tak krásně dostala. No. Tohle to je opičí město. Aha, super. Tak jdeme do opičího města. Super, takže předpokládám, že tam budou samý opice. Doufám, že narazím hlavně na nějaký lidi, protože asi se z toho samotná za chvilku zblázním. Opičky! Doufám, že nebudou agresivní. Tam je tvá tohle. Ty se ale roztumilý orangutani, vypadají přesně jako opička mého strýce, hlupatý samozvaný. Tamhle u kmene toho stromu něco je. Chtěla bych si to vzít nebo s sebou do tábora, potřebuji nějakou správnou ozdobu a baťužek neznám, ale půjde mi tam pomůže vytvořit skoro atmosféru. Bůžek, já jsem četla baťužek. Doufám, že mě nesežerou ty vopisy, když si to tam půjdu vzít. Vajata se jmenuje. Jsem dostala přes prdel od vypice. Teď se bojím a utíkám. Jejej, a to jsem si nemyslela, že se ten chlupatý samozvanec umírval. Těma banány bych je mohla docela hezky uklidit. Takže začínáme banány. Budeme uklidit rozčilené opice. Cože mě už nemají docela. Začnou část podávání potravy divokým zvířatům. Mohlo by to být docela riskantní. To fakt nevím, ale zkusíme. Na strom asi nepolezu, co bych nedala. Myslím, že nakonec toho orangutana, který vypadá tak, se zachrání. Tak to teda doufám. Dej mu ten banán.
cože? Tak zase to nějak nechápu. Říká se, že každý je lepší začít po dobrém. Doufejte, že to bude platit i orangutany. Chcete se smířit s orangutany? V takovém případě na ně klepněte na ostrý a zvolte můžu vzát banán. Dobře. Jenže tady ten asi nějak jako můj banán nechce. Ale jde to, tady ten souhlasí, tak to zkusíme. No, jde ke mně. Blaird! Si to vzít. Tak to je ale úplně, jak se jmenuje, Puna. Proč chodí jak na prcadej kace? Bába, nuba. Fukali mi banán. No, vypadá to nadějně, teď jdeme k dalšímu. Ušem Rata! Upa! Šušem Rating! Vajta, tohle to je Tiki a tohle to je Puna. Vajta, Tiny a Puna. A já jim chci vzít tohle. No bába. No díky. I ten se chce furt asi rvát. It's so bába. Kůži. Bro? Jara. Už jde. Ne. Jako vždycky se nechodí. Luba. No, asi jsem se s nima s kamarádila už. Kdo chce banán? Je tady nějaká hladová opička? A tam jsou moji malí chlupatí kamarádi. Jsme kamarádi, že jo? To je jasné. Může kde se mnou. Tak to vypadá tak, že už se můžu vzít. Teď mi nedaj pokoj. Já se mnou něco chtějí rozebírat, ale já jim nerozumím a jí se to asi určitě nelíbí. Mě budou otravovat. Aha, ten zvuk? Doufám, že jsem neudělá něco, co by se neměla. To růžka je svěřila sá, nevím, co se objednali z katalogu. To je trošku debilní, ne? Kde pak asi toho bůžka vyřezal? Jestli taky ještě nějaký kanibalové? Radši se vrátit do tábora dříve, než půjde do tunelu. Kromě toho, protože tu mám dobrosti až pokud. To je super, že se tam chceš vrátit, ale já bych chtěla, aby trošku nasekala dřeva, protože to se to docela hodí. A tohle to je můj ostrov, tohle. Tohle to je tohle opičí město. Tohle to mi to nejde nějak to. Phew. Přes pláž trošsečníků. Je, trošku to chytá lagy. Bůžkovy ruce. Nová kapitola. Mým cílem je, teď musím najít nějaké hezké místo pro svůj lapač prachu. Tady ta skála vypadá jako celkem dobré místo. Takže to položíme sem. Doufám, určitě věřím, že to bude nějaká posvátná věc, která mi tady všechno to něco udělá, mě se to líbit fakt nebude. Vyzkoumala? A je, jedeme.
Doufám. Lord. Aha, ty chceš vidět, čím se živí. No já bych, dalo by se říct, že jsem jenom samostatně výdělečná činná. Jo. Ty mi říkáš, že jsem hláška? Nemůžeš jen tak o někom říkat, že je jiný. A že se upírá k falešné naději na záchranu? Snažím se. Spauling má pravdu. Musím se zastavit pána den pod ním do doby, až pro mě určitě přijede. Takže cíl je jaký? Postavení bodu mi zabere nějaký čas, potřebuji plán, jak zjistit jídlo a potřebné suroviny. Když si chcete naplánovat další život, klepněte na trosetík a zvolte možnost kariéry. To je super, ale já zatím potřebuju asi nějak přivést do něčeho potřeby. Přijel ho spala, skajdám vysla, zatím se bude spát, tak ráno můžeme přemýšlet nad kariéru. Což tady můžete sledovat, jak vlastně probíhá toto noc. Chtěla bych už objevit nějaký další lidi, protože mám tady sice svýho kamaráda, kde je kamarád můj. A prostě tady sedí na šutru můj kamarád. Ale není tak super, jako kdyby tady byl nějaký člověk a nebyl tady moc ani hezky. Jako. Já už jen zůru. Lepšiš. BC, to jsem nějak nedomyslela, jakže to chodí na záchod? WC zjistit. Aha, do křoví. A do jakého asi křoví bych se měla jít vyjet? Dobře, na to teďkom kašlu. Kariéra, stát se lovcem, stát se řemeslníkem, stát se sběračem. Tak co budeme, řemeslník, lovec nebo sběrač? Máme řemeslník. Chtěl by si mít Jessica pracovat jako řemeslník, přičemž by začala na pozici skládačky z listů. Si mít Jessica pak nosí domů 50 potravin a 48 zdrojů denně. Tak dobře. Asi to tady bude tak, že Jessica má nové zaměstnání, až přijde čas, aby si mít Jessica šel do práce, tak o tom dostane zprávu. Já to si vlastně na ostrově dostává takovýto činnosti místo práce. Když jsem konečně dokončila plán přeřičí, je čas začít ten plán plnit. No, ono je super, že bys to chtěla plnit, ale já jsem ještě nepřišla, kam tě mám jakoby dát vyjet. Nějak mi to pořád nesedí. Asi ti budu muset postavit záchod. Ale máme málo dřeva. Je tady nějaký záchod? Vůbec. Musí odskočit, tak hold musí a na to je pouze jedno řešení. Co nejrychle se dostat na záchod nebo do vodného oříku. A stupím klávesy I. Takže. On nechce si ulevovat, tak to už. Takže plavat. Mít plavat, či ulevit se jít plavat. Podívejte se, jeden z brangutanů, to by mě zajímalo, blabla, vítejte, mý chlupatí přátelé. Teď mi přijde žrát jídlo. Ne, prochází můj bednou. Super. A ty jsi kde? Okay. Ne, ona čurá do vody. Kde je ta opice? Já s ní mám zpřátelice s orangutanem. A kam šel třeba? Ne, ty! Kráva se naprdeli a leze po stromě. Ježiš, au. Hrát si. Zkusíme si hrát spolu. No jo, sežer mi to všechno, viď. Nic mi to nevadí. Pinko.
Asi si už hrajeme, co? Levis. Levis. Už dobrý kozy. Co, nechápu tenhle styl hraní? Dobře, vypadá to, že moje přátelení s opicí nabírá fakt super. Dám banán. Dám ještě banán a dělám se. Prosím přátelé s orangutanem, na ně klepněte a vyberte si některého z nabízených forem společenského styku. Je třeba vědět, že předtím, když si s vámi orangutan spřátelí, s ním musíte absolvovat několik úspěšných společenských kontaktů. Když budete chtít vědět, jaké máte vztahy s orangutanem nebo s některým simíkem, otevřete si pana Upravit? Můžu upravit? Ušel u Boba. Boba z vás. Frub, frub. Aha. Fuj. Za žádné přání, ale tady má nazbírat potravy v hodnotě 250 simlánů. Získat země typu knihovna. Dešťová věž. No já bych spíš chtěla udělat to, že by si chytila nějaké ryby, protože za chvilku budeš mít určitě hlad. Ty jsi šikovná na to strašně moc. No, Sylvie! Zatím tady nejsou žádné úkoly, jo, ale... Ještě ryby. Ještě moc nechci stavět to, protože já vím, že kdybych stavěla hodně moc, tak to postavím všechno na téhle tý pláži a já přece jenom budu zkoumávat určitě ty podstatné typy, tak tady chci mít jenom takový ty základní věci. Myslím, že to už stačí. Ne, tohle. Inventáře má pořád tu sekirku a jinak odměny v kariéře to nemá. A žádné dárky taky nedostala, to má jenom kufr, tohle má ještě zamčený. Na to potřebuju mít stopa, Jáďo. Dobře. Tak, tady se. A teď si pečeme oběd a dáme si kebab z tropického ovoce nebo vařené kusu. To je prima, že to je vejte s námi. Možná zde vejte chtěla žít s námi. Možná bych chtěla, že tady takhle umřela tím stromem. Adoptovat orangutana. Takže teď si jdeme adoptovat orangutana. Protože myslím, že to bych chtěla úplně každý. Hlavně takovou krásnou vejtu, jako už můj. A můžu s ním jako, může mi pomáhat, co? Tak zkusíme. Poflakovat se. No tak asi moc mi pomáhat nemůže. Ale může si se mnou hrát. Nebo... Honit. Jdeme se honit. Co si chce hrát? To je já tady zatím nevím žádný svoje cíle. To vypadá, že bych se mohla jít podívat někam dál, než tady pořád na té pláži. Já bych se chtěla podívat ještě k tomu letadlu. Protože by tam něco mohlo být zajímavého, že bych tam mohla ještě něco vyhrabat. Se po nějakých věcech tady. Jestli najdeme něco zajímavého. Takže, co bychom tady mohli... Co to je? Kolo? Zatím
zatím nic zajímavého, já tady prostě nevidím, no. Zkouším tady nějaký najít. Samý dřevo. Aha, pozbírat díly. Tady jdeme sbírat díly. No nic, takže asi máme naši práci hotovou. Dneska jsme vykonali práci, kterou jsme udělat měli. Adaptovali jsme a zpřátelili se s opicí. Teď se potřebuju naučit techniku, kuchařské, řemeslná zručnost. Takže v příštím díle se asi naučíme nějakou řemeslnou zručnost. Doufám, že nás to dostane i na další objevování mapy. A teď jde sbírat díly a někde doma má orangutana. Tak já vám děkuju, určitě komentujte, lajky, odběry, cokoliv, budu ráda za vaše názory. Mějte se pěkně a zase v příštím díle.